Tak a tak, čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího nového dílu. Nervuju se, mám sostraváky jsem se spojil a mám povolení toto používat, tento název, takže to bude můj nový pořad a tento pořadu budu se snažit splnit nějaké parkourové mapy, většinou se jich nervujeme se. Toto je jedna z nich, jmenuje se Ender Push Event. A jak vidíte, tak je to skutečně pro ně, Honza, Milan, druhý pro ně připravený, já nevím, kterou si vezmu, uvidím, budu to nějak střídat. Tak jo, takže odkaz na tuto mapu ke stažení bude v popisku videa, je to z uložto a dost lidí se mě ptalo, jak takhle nahrávám třeba mapy pro gameplay budovy. Nevím, já se tady vypnu obtížnost, ostatně tady neskáčou ty slimové. Se mě hodně lidí ptalo, jak to právě takhle si nahrávám ty mapy a různě. Třeba pro pořád gameplay budovy, jak to nahrávám to, že si to stáhnu. Se mě tam asi 3 lidi na to ptali, tak já mám 2 věci, buď to, že na to natočím tutoriál, krok po kroku, jak to udělat od stažení až po teda hraní té hry, té mapy, nebo vám můžu doporučit, Google je v tomto případě váš kamarád, takže si to ještě tak vyhledejte, popřípadně na tom YouTube přímo. Je na to hodně videí, takže si myslím, že by ten tutoriál byl poměrně zbytečný, ale jestli budete chtít, tak se něčem zase ozvěte do soukromých zpráv, jako většinou, jako vždycky vlastně, komentářů moc nemám, já mám fakt soukromé zprávy spíš, se mi však do nich ozvěte a uvidíme, no. A když tak, mě napište o to, že ten tutoriál chcete. Nebo jestli se vám to povedlo najít a jestli už jste si ještě tak případně nějakou mapu zahráli. Ještě tak, když by to byla nějaká budova, kterou ještě nemám natočenou, tak mě na ní pošlete odkaz a i když tak natočím. Pro mě to problém nedělá. Jinak ještě taková poznámka, tohle video nahrávám hnedka po tom, co jsem doskákal druhý parkour na tom Warcraftu. Ten se vlastně to nahrál před 5 minutama a stáhnu jsem si potom dneska tady tu Ender Push Event. Doufám, že se to tak čte. No tak asi tak, co jsme nahrávali teďka někde v 07, takže nějak tak, ostrová si to mě za 3 minuty, jak doufám, že nejsem taková lama, nebude mě to trvat hodinu. Tak, to je asi všechno a chci si jdeme přečíst pravidla. Tak, takže, vítejte u mapy Ender Push Event, doufám, že se to fakt tak čte. Takže pravidla, nečítuj, negivuj si věci, mapu vytvořil Králíček 5, pravidlo, užívej si to. Takže, já jsem třeba Honzo, já si vezmu Honzovi věci. A brnění, meč, a masíčko, okej. Okay. A jdeme na to. Tady nic, takže zase dostanu. Zdar lidi, tak jsem zpátky, teďka byla asi 3/4 hodiny pauza, musel jsem si něco zařídit, přišla návštěva, ale už je pryč, takže můžeme pokračovat, tak jo. Takže tady jsme skončili za těma dveřma a máme tady první parkour, kurňa, fakt to bude nějaký jednoduchý, tak jdeme na to, jeden, dop, tady vlastně jsou checkpointy do prčic, tam je nějaký žebřík, ale tady ještě kdybych spadnu, to možná bude jedno. Už dostačil jenom sejt, to jsem ani neskočil. Jsem tam. Jú, postav. Aha, ale ona není moc. Risknem to. Můžeme zkusit. Aha, to jsem se ještě musel trefit do dveří. Co je tu? Tam by asi přišel Milan. Ozíky. Berem. Kde je diamant spadl? Sklo nějaký. Kde to spadlo? To spadlo tady večeť? Kde to spadlo? Co to spadlo? Kde to ještě? Jo. Konec! Tyjo, to byla vážně krásná mapa. Hej, tady mi dělo měla někde. Chci to odbouchnout. Tyjo. Jsme
Tada, máme čtvrtý level, výborně. Jo, bože, já to si můžu takhle skládat. Poslední. Oh. Jupí, jupí, máme to hotový. Ho, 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 jsem dobrý. TNTčko, já to chci odbouchnout. No co, tak jo. Trvá si to mě někde za 3 minuty a to budu mít další, že jsem se v začátku trošku rozkecal, jenom to má 3 minuty, co jsem se koukal. Tak asi začnu nahrávat další mapu. Jo, tak uvidíme se za chvilku, asi stáhnu další mapu. Zatím čau.